Ahoj děti, na straně nadepsané osm modrý kruh pokračujeme druhým cvičením. Jsou to opět slovní úlohy, ale než se do nich pustíme, tak přečtete zadání, tak prosím. Přečti, utvoř otázku a odpověď, počítej a napiš. Začneme čtením. První slovní úlohu děláme společně. Pepa Nese jedno poleno, vena nese čtyři polena. Přečteno, nyní ta otázka, co by mě tak mohlo zajímat. Hm? Kolik obadva kluci nesou dohromady polen? To by mě zajímalo. Tak, počítání. Než se pustím do příkladu, Znázorním si slovní úlohu. Pepa nese jedno poleno, s názorním jedním prázdným kolečkem. Véna nese čtyři polena, to je ta důležitá informace. No, ale nemůžu tam dát stejná kolečka, protože přidáváme a přidáváme polena někoho jiného. Takže plná kolečka, jedno. Druhé, pomáhám si tady těmi předepsanými bílými. Třetí, čtvrté, tak, jedna a čtyři. Takže zapíšeme příklad, jedna, přidáváme, píši znaménko plus. 4 rovná se, znázornění nám jasně říká pět a vy to víte i bez znázornění. Tak, teďka tady vidím ty kluky. Mhm. Já vím, že tohle je Pepa, tak já si je to můžu klidně i pojmenovat. Má tady jedno polínko a tady jeden, 2, 3, 4, hele, tohle je vena. Tak, ale to jsem se trošku zapovídal. Odpověď na otázku, že jo? Tak, kolik? Nesou kluci dohromady. Takže kluci dohromady nesou pět polen. A máme tady ještě jinak, jinou odpověď pepa a ven mají. A my doplníme ještě pět polen. Mají obtáhneme. Takže to je tečkovaně. A my to umíme. No, mě to docela také jde. Ma jí, pozor, dlouhé čárka, mají pět polen. A je to věta, tady je tečka, ještě si ji můžu takhle zvýraznit. Tak první slovní úlohu jsme vyřešili společně, no a do té druhé, no tak... Já si myslím, že se do ní pustíte a vyřešíte ji úplně samostatně. No až to vyřešíte, po přerušeném videu si ho zase puste, no a podíváme se na řešení. Máme? Tak pojďme na to. Tak, nejdřív jste četli. Ivo umije tři hrníčky a já umije čtyři hrníčky. Otázka, kolik umíjí dohromady. Někdo se tady mohl podívat na ty obrázky a klidně si dopsat, že tohle je Ivo a tohle je Aja dalo se to poznat, že jeden je kluka, jeden, jedna holka, ale taky tadyhle podle počtu hrníčků. No ale to není to důležité, důležitá je otázka, kolik umí dohromady hrníčků znázornění. Takže tři Ivo, tady jsou tři prázdná kolečka, 4 Aja, přidáváme ještě hrníčky od A, proto jsou plná kolečka 4, 3 plus 4 rovná se 7, oba dva uměly 7 hrnečků a odpověď tady předepsaná, Ivo a Aja umí 7 hrnečků. No a jak vy na to? No vy to máte také správně, takže další slovní úlohy jsou za námi.